Českou republiku reprezentuje na meetingu Prague Playoffs také Natálie Soukupová. Jak si užíváte atmosféru v O2 Areně? Atmosféra je skvělá, samozřejmě je to úplně něco jiného než všechny ostatní jako český závody, takže je tu hodně lidí, je to hodně vzruchu, ty koně jsou takový, nejsou na to zvyklí, aspoň ty moje teda na to jsou zvyklí, takže třeba ten můj mladý je takový hodně z toho vybříkaný. Ale je to skvělá atmosféra. Čím je to pro vás jiné? Samozřejmě tou O2 arénou, protože nejen tak jako každý víkend si nezajedu, tak jako závodit si do O2 arény. A je to prostě velký prostor, velké tribuny. Dá se vůbec na to nezvyklé prostředí nějakým způsobem připravit? Asi závodit, jezdit na halové závody, do zahraničí, pak už se člověk tak jako otříská, když se to tak řekne. A jako dá se na to připravit asi jenom tím vlastním způsobem a musí si člověk říct, že prostě to nesmí vnímat, jako že se na něj dívá tolik lidí a nemůže z toho mít trému. No. Vy startujete v kategorii dvouhvězd, co ty pětihvězdičkové soutěže, díváte se na ně, sledujete je jako divák? Sleduju je jako divák, buď tady nebo na živém přenosu a jako startují tam mnoho mých idolů, opravdu lidi, kterým jako fandím, který sleduju různě na sociálních sítích a tak. A koukám se a faním. Tak my vám přejeme, abyste si zbytek meetingu Global Champions Prague Playoffs O2 Areně užila nejenom jako jezdec, ale i jako divák. Děkuju moc.